Кликни на лайк. Так, кликос! Tak, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme další pyrotechniku. Je to bomba, boom, takže je to taky kategorie F3. Dávajme si bacha a nepoužívejte to mladší 21 let, protože fakt to má velkou sílu a mohlo by vám to fakt utrhnout ruku a cokoliv. Nesmíte to házet po někom, takže jdeme na test, jak to má sílu. Minimálně 10 nebo 8 metrů. Thank you.